To vinde te mladé, ne? Áno. Na zdraví. Šťastivo. Na zdraví. Do kostela, že by kam... Počkejte.
Taky mám jich odpust něco, co ti pravdě mě tady. Dobrý. No, teď bychom chtěli rádi, aby nevěsta, jo, aby se odpýtala od nich. Hej. No a ty zase se odpýtáš od nich, že jim děkuješ, jo, za všechno, jo, co udělali pro tebe oni, jako jeho rodiče. A ty zase řekneš, taky odpýtáš od nich, že aby jim zaděkoval, to ti, teda, co oni udělali pro tebe, jo. Thank you.
Na zdraví, ne? Novou manželu. Aby ta nevesta byla šťastná a zdravá a Bůh s váma. Děkuji moc. Danko, zoj. Ivanko, chceš mi být živ? Ježíš Maria. Je to dobrý, paní Magárová? Ano, je to dobrý. Vidí, ano. Joj. No. Tak dobrá. No. Týmbe. Oho. Mladý. No. A budu šťastný a veselý. Jo. Holky, Holky, Thank you.
taký mor. To chceš nevěstě a jedni to. Je to nejlepší. Thank you.
A tu si se pipíte. No. Ne, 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 ne. Takže jste ta pipítek nějaké, ne? Ne, Janek, pipítek, když si pokud mám také. Ty novomanžele, ne? Ano. Já? No. Rostačona svego bude. Kapu to rostačo, ušil. Ty berte na svatbu, tak vás vám nechci nechci. Já jsem teď ty mladěko, děkuji, něco teď jsem měla. Ježiš, Marie, to jsem nikdo na nevěstu. Gozdě, zima ještě tak vůbec. Pane, halo. Se hoje é dias mangueia que mar dias mangueia não dói já que te pedindo deixa uma papel se não tá se outro lugar já daquela aí mais hoje tá com bastante. Thank you.
Vladislav, tento prsten je znamením věrnosti.
Modlíme se za Ladislava, aby byl manželský štěstí. Vaše děti, vaši radostí, ať vždycky najdete pomoc u svých přátel a ať žijete se v míru se všemi lidmi. Ať po dlouhém životě plném dobrých skutků vejdete do radosti věčné. Požehnání všemohoucího Boha, Otce i Syna i Ducha Svatého, ať na vás na všechny sestoupí a zůstane s vámi vždycky. Amen. Tak a teď poprosím Romskou Bohu, aby nám něco zahrála a mnoho manželé a světkové budeme podepsat matriku spolu se mnou. Vy ostatní zatím můžete tady se nějak připravit. Thank you.
Toho, už takový den se nebude asi opakovat. Thank you.
Tady. Ale ne, dobrý, nemusíš. Nemusíš, Honzo, pojď sem. Pojď nám bok. Víš, dovíš, bo zima je. Kde se tobě rozbíjet? Tam. Tam budete rozbíjet, ne? Tam. Že by jim nazdravila manžel.
Málo? Ne? Málo bolo. Ej, mňa neberte. Na to vypíte, na ich zdraví. Ale mňa neberte u všemne. No, to je Počkej. Ale jak taký takový, nie?
Oni nemaju, stježuje, že nema, to je normalno. A vas zapomnjeli, že? Zapomnjeli. A što vam to vidite bude kutnat? Ale dajte tu, tam je zapomnjuje se nože. Všetky jedu. На хорош, приходи на хорош. Покормим, приходим. Йолима, дожу инде. Уйди, уйду, халим. I'm not afraid of the dark.
To nebylo bez šéfa? Tak aby cigáři všichni měli rádi. Keza promluví, Keza. Ten nepromluví, ten nemá příběh. On zase ještě tiskové mluvčí, tak mluv. Švagry, budeme na pracách, víš, pondělí. No, pondělí, jdete všichni. Tak si přípěm na všichni zaměstnanci. On zase přece ale tu nevěstu, ne? Co jste? Budeme na pracách na druhé poschodí. Aby bylo poschodí. Se vydařilo. 715. Na druhé poschodí. A rovat, že by se všichni měli rádi. A vidíte, jak je, tady za náma. Nevěřte na zdraví. A ještě žil. Tatínek tady není. Tatínek, on jsem tatínek. Tatínek. Na Tak, do kamery to musíš tak dobit. Do kamery. Honzo, můžeš to říct tady romsky, Honzo. Honzo, řekni tady romsky, to je jedno, ale řekni to. To abych pak nevěděl, jestli mě nadává. No. To nejde. To je pan stavitel, jo. Rozšiříme a neviděl taky, že je na sociálce. Rozšiříme partiu, čistě rok. Všechno se dovedeš. Thank you.
Thank you.
Pani Jurek.
na záběr. Pozná se. Tomi, tak to je, no, tam perlu. Bude můj program? Teraz, hej, normálně. Hosté, nastala doba, kdy my jako hosté zde přítomní, bychom měli něco přispět novou manželu. Jelikož starosta se mě nějak povzdálil, nevím, co se mu stalo, vidím ho je na obzoru, ale už jde za mnou. Je tady je, jo, už se blíží. Ano, je tady. Gejza, velkopodnikatel, ano. Ano, potlesk. Potlesk. Je tady Gejza, ano, je to starosta. Moment, Gejzo, ovládej svoje city. Skroč se. Naši novomanželé šli do... Do svých štěstí a tak dále, nějakým příspěvkem od nás hostů. Tak jako první starosta z pravé strany Geza, podnikatel už aspoň 20 let minimálně, přispívá novomanželu 5, 6, 7, ne, zpátky. Je všechno na pravém místě. Tak Gejza, ještě jednou opakuju, Gejza, velkopodnikatel, přispívá novomanželům rovných 10 tisíc. A jako další, prosím. Ano, žádný zácpí. A přispívá 5000 korun. Další je tady Branta, slovenský Fero. 3000 korun. Ríša přispěl novou manželům 4000 korun. Vlasta, dcera od Gezio, 3000 korun. Dcera Zdena od Feriho, 3000 korun. Stana 2000 korun. Marka ze Slatiny, kde nejezdí už Šalina, tam jezdí jenom autobus, 3000 korun. Další, žádný zacpí, ano, klidek. Otoče. Lajoš, anebo muzika, Beránek. 1, 2, 3, 4 tisíce, Lajoš, Beránek.
Další. Zeď. O velkou podnikatela. Od Gabora. 2000 korun. Ano, je tady taky podnikatel. Ve výslužbě chtěl jsem říct. Podnikatel, který má odklad na rok, který nepodniká celý rok, měl odklad. Přispívá novou manželou 2, 3, 4 tisíce. Rodina od... Ano, od oslavence rodiny, teda svatby. Ano, od Lakatoša 2000 korun. Tři tisíce korun nám přispěl. Duro Petik. Až rodina taky. Rodina. Od koho? No. Rodina od Lakatoše. 2500. A od Kizí syn 3000 korun. Děkujeme mu. A příště přijde rovné a zdravé. To přejeme my tady všichni. Giza jako svobodník sama, manžel utekl, je někde v Jugoslávii, bojuje, je nezvěstný a bojuje proti všem. Proti všemu je proti Cigánu, proti Čechu, proti Jugoslavci, proti Srbům, proti Albánci, proti všem bojuje. A další je tady od Gizi syn, přispívá 4000. Děkujeme. A tady je další, hrne se to jak uragán, je to velký podnikatel, pan Gabor, má 4 firmy, 5000 korun. Byl pan Gabor, velký podnikatel, má 4 firmy, všichni prosperujou. Ať se udaří. Dářecký zase se tohle po světě, hledá hosle, basu, kytaru, klávesy, všechno možné. A žena je furt sama a sama a sama. Přistývá novou manželu. Láďa, syn, 3000. Láďa, který šel do služby. Doktor. 3000. A já s mužem. A vožena s mužem, který je opět na cestách. Nezvěstný. 5000 korun. Vožena. Zeď, můj zeď, 2500, je těžká doba, 2500. A teď moje žena taky přispívá, žena 4000 korun. Jelikož jsem tento rok nepodnikal, omlouvám se, příští rok
jestli byl tady velkopodnikatel, pan stavitel, my to neznám, ale příští rok se dovím všechno o něm, který mě nabídl taky prácu v tajných zbraních. Hlubokorytý krup až daleko a zvětší lokata. Budu se snažit podnikat, tak přispěju příští rok víc. Která přispívá 3000 kožená. Vyslová. Nepodnikal, je to taky skoro sociální příklad. Ale zúčastnil se, to je důležitý. Nezáleží kolik, ale je tady. Šéf, ano šéf. Gejzu podnikatel, teda vlastně, pardon, beru to zpátky. Gejzu investor, teda nebo malo, ale moc pomohl, moc. Jméno neznám, rád bych si to dozvěděl. Pan Obrovský, Ježišmarja, to je obrovský jméno. Pan Obrovský. Přispívá 1000 korun. Je tady taky jako svobodník sám. Možná, že při odchodu já už bude dva. Všechno možný. A kdo ještě dál, prosím? Dva tisíce. Kdyby přišel. Kdyby přišel z nenádání, bez pozvání, ale přišel jak hvězda z nebe. 2000 korun. Čtení peněz pro novomanžele vám za krátkou dobu oznámíme, kolik se vybralo pro novomanžele. Do té doby dovidím já. Tak mám oznámit, že se vybralo pro novomanžele 85 tisíc. 89 500. Ještě jednou. 89 500 se vybralo pro novomanželé. Chci vám oznámit, že pan starosta nařídil, že bude čepovací tanec. Pan... Je tady mistr tance Kejza. Muzikantů, moc krát mu děkuji. A jsou tady dětská.
že tu je dětská ta korona ve městě. A 100 muzikantů. Džodžu, pojď ke mně, Džodžu, mám tě rád.
to byla teta Zdena a přispívá novomanželu, teda nevěstě za taneček. 500 korun. A stovko muzikantů, 200, pardon, beru to zpátky, 200 korun. 300. Už víc ne, že? Příště, no, tak my počkáme příště. Ano, vážení
Vynasíla stala z mrtvých. A přispívá 200 korun a 100 korun. A je tady šarmantní muž. Muž je to. Nastavující zeď, odkejze, kedy mu i budoucnu budeme taky rád. Taky přijde mu peníze, my ho připravíme o všechno, co má. Ano, takže mám podnikatele, které už rok nepodnikali, neúspěšný, tak jak já. A teď bude mlčet chviličku,
Pentagon je tady. Tisíc korun. A opět muzikantům posílá francouzský polibek. Sedm firem. A jo, pardon, sedmce firem, že má sedm firem. Já jsem mu přidal pět nulí jsem mu přidal. Šuka moje. Pastana. Je to pan vedoucí, který musí spolíkat naše dobro i špatno, a když se mu zlíbí, může nás o to vyhodit. Zaleží všechno na něm. 4 metry. Tisíc korun muzikantům, pojďme!